Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Já vás zdravím, pany. S měsícem v paně, tak to myslím. A vítám vás u měsíčního siderického čtení. Ups, otočila se nám tady žádlivost, taky tady takhle nechám. A dáme si ještě dva. Tenhle třeba a tenhle. Špalíčky. Mě teď připomínají, že pokud se vám líbí, tak si je můžete objednat na The Game Crafter také. A je k dispozici roční online seminář Rok se špalíčky na mých webových stránkách, kde pracuji s automatickou kresbou a kde každý měsíc vyplynou úkoly pro osobní práci, tak na to mrkněte. Je to normálně v e-shopu k nalezení v ročních školách. No a já si tady budu teď chvilinku míchat karty. Pane v březnu. Pane v březnu znamená zrozence s ascendentem v paně, s měsícem v paně i se sluncem v paně. Záleží na tom, podle čeho se díváte. Tak. Spolupráce. Splněný sen. Žeby. Cíl cesty. No vyjde ho. Andělská křídla. Jezero. Teda, vy máte pěkný karty. Parašutista. Vina. Čtenář. Já vám teda řeknu, to je podle mě zatím nejlepší výklad, co jsme tu měli, co se týká rozložení karet. Božský záměr. Opravdu, že jo? To mi povězte, čím jste si to zasloužili. Do března vstupujete v krásné energii spolupráce. Je tam váš cit pro plán. Je tam i vědomí, že každá zkušenost je pro mě dobrá. A rozvíjí se tady vaše nápady. Vaše situace se vlastně po pracovní stránce uzdravuje. Je tam hodně laskavé energie. A když se podíváme, tak vy se vlastně doberete svého cíle cesty, i když to může nějakou dobu trvat. Nicméně se té cesty doberete s někým. Tady máme velblouda a prince, kteří putují za vodou, a tady máme panu a babu, zase dvojici, co znamená ve dvou se to zřejmě lépe táhne. Když se podíváme na výstupní energii, tak tu máte božský záměr a uzdravení, což je zajímavé. Uzdravení a láskavost a uzdravení na konci, je to nějaký proces, který vede k vašemu uzdravení. Možná se uzdravuje i nějaký váš vztah, ať už kolegiální nebo milenecký, protože i tady máme andělská křídla, které jsou hodně o vášni, o chuti, o vůních. Jsou to krásné jako energie v těchto kartách a v těchto kombinacích, musím říct. Máme tady jezero,
které představuje sestup ducha do hmoty, co znamená zase fantazie, inspirace, všechno mi tak přichází samo. A pak je tu parašutista, tedy moment, kdy já se rozhodnu, že skočím a nějaké věci dám do praxe a možná někoho upozorním, pozor, teď budu skákat. Jo, přijde mi, že to má hodně laskavou energii, ten váš výklad. Měli byste se trošičku zaměřit na jednoduchost. Máme tady kartu viny, kterou můžete přenášet na druhé lidi a svou touhou po dokonalosti, takže trošičku dát z pedálu nohu, co se týká té dokonalosti. Ale jinak, když se podíváme sem, máme tady čtenáře, to je moje nejoblíbenější karta. Když se podíváte na Redbubble, tak tam jsou trička. Já miluju prostě, já už si plánuju teď v dohledné době taky sám pro sebe tohle pořídit, protože to je nádherná energie. Jako chodí mi tam u ní hodně pokory a takového uvědomění duchovního a meditace a klidu a zároveň té praktické životní moudrosti. Takže to, no prostě to jsou kartičky pro vás nádherný, nádherný. Čtenář, možná budete hodně číst. A zajímavé také je spojení těch dvou stromů vedle sebe. Vlastně je to, vidíte, negativ. Když říkám, dejte nohu z pedálu, osvobodte se od nějaké dokonalosti, tak vznikne tahle krásná energie. Měsíc ozařuje bílý strom. Nebude to černý strom ověšený zlatem. Ne, bude to měsíc, který ozařuje bílý strom. Nebude to o stromě, bude to o koexistenci. Tady je to o stromě. Strom je ověšený zlatem. Tady je strom ověšený svitem měsíce. V tom je mnohem víc pokory. A to je vlastně váš duchovní úkol na měsíc březen. Jít do této energie, kdy jsem pokorný a kdy vykonávám to, co cítím, že vykonávat mám. Je tady i péče o staré lidi, je tady péče o nemocné lidi, péče o malé děti. Je tady pokorné mytí nohou, které je tu jako v záměru, tedy vás to přivádí k tomu pokorně žít ten každodenní život a to vás vede k nějakému uzdravení a díky tomu vám přichází hodně inspirace a hodně božské inspirace. Vám i to tak přijde, že ta inspirace je prostě božská. Vyšší proti širokému mi říká, že se ještě stále hodně srovnáváte a tím si přikládáte do kotle, kterým roztáčíte tu vinu. Ale přijde mi, že to je jenom taková pyha, která vás vlastně dokrašluje, ale měla by být tak nějak na zřeteli, aby se to nějak nezvrtlo. Když se podíváme, tak žádlivost tady potom vychází jako žádlivost druhých na váš spokojený život, která se může akcentovat v tom březnu. Tak když budete mít vědomí toho, že se vám daří dobře a že se vám energeticky daří dobře a že máte podporu z hůry, i když se to druhým jevit nemusí, že to prožíváte, tak prostě si uvědomíte, že ta žárlivost tam může přirozeně vznikat a budete k ním schovývavější nebo laskavější. Máte tady stres, který je podle mě spojený tady s tím, o čem jsem hovořil. Stres spojený s porovnáváním a s touhou po dokonalosti. A třetí máme žal. A když si vezmeme tady tu kartu ve spojení s žalem, tak samozřejmě tady i návštěva mrtvých. Je možné, že vás přemůže žal po ztrátě někoho blízkého, kamaráda, kamarádky, maminky, tatínka, někoho, kdo ze života odešel. Možná se to i nějakým způsobem prodlužuje, protože když si zase vezmeme tyhle ty dvě karty, pak černý strom ověšený zlatem znamená pohřební rituál, účastnil jsem se nějaké kremace, účastnil jsem se nějakého pohřbu a teď měsíc ozařuje bílý strom a já vzpomínám. To znamená, že ten březen je nositelem očišťování vlastně smutku.
ale vede to k tomu uzdravení. Takže se zdá, že i pro ty, kteří třeba dlouho smutní po ztrátě třeba rodičů, tak se můžou konečně dočkat té úlevy, dojde k tomu zaléčení. Tak já vám přeju, aby ten měsíc proběhl v takových krásných energiích, jako jsou tady. Mám z nich moc dobrý pocit. Nevidím v tom nic strašidelného ani tajemného. Vidím to jako krásnou odměnu za vaši vytrvalou práci na sobě. No a budu se těšit v siderickém kompasu na měsíc duben. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Velková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. We'll be right back.